Co pak to máš, Janečku? Majského žuka. Majského žuka? No. A co o něm všechno víme? Lítá, to má křídla, nebo co pak to je? Co pak to má, Máťo Miriček? Žuk. Žuk? Jo. A český? Jo. Já pak se řekne žuk český. Žuk. Žuk. A není to brok? A to master. Jo, majský žuk. Kuda? Je to master. Tak. A kde za našeho Miričku? Na zemi. A kde? Tady. Ve vojnicích? Ve Rusku. A kde pak v Rusku? Tak kde? Ve Rusku.